Takže ahoj, knihomalové, knihomalky, knihoholky, knihokluci. Jistě to se nesměje. Že Fox si zase nespál. Já vás vítám od dnešního videa. Dneska je u nás Simča. Ahoj. A máme v plánu, nebo já mám v plánu, jsem jí k tomu trochu donutil, dvě videa. Jako s každým, kdo přijde k nám, tak chci natočit jenom taky ask, nebo pár otázek, abyste Simču trochu poznali, i když Simča je trošku větší člověka než já. A tak třeba je tady někdo náhodou, kdo ještě nezná. A druhý video se pokusíme udělat ještě s Jarouškem. A bude to, no to bude překvapení. Takže Simču, určitě všichni znáte, kdo ji nezná, tak Simče dělá hlavně lifestyle? Jo, jo, je to takový mix všeho možného, kosmetika. Tak, ale dost zabrušuje k nám. Taky. Nějakou knihom. I knížky. Ano. A určitě bude odkaz na YouTube i na Instagram dole pod videem samozřejmě. A dneska teda bude pár otázek. Chceš ještě říct něco o sobě? Nebo se dozvíme všechny otázky? Asi to nechám na ty otázky. Já jsem zvědavá, jaký budou, protože já o nich nic nevím. Ano. To bude překvapení. Sinče ještě neviděla ty otázky. A je tam pár otázek, aby jsme ji poznali. Pár otázek, aby jsme poznali její tvorbu. Nebo aby jsme viděli něco o její tvorbě. A pár otázek z našeho knižního světa. A pak hlavně Harry Potter. Protože Sinče je taky malilinko nakřápnutá. Jo, jinak se budeme na vás takhle mžourat, protože už natáčíme v noci a máme blbý světlo. Na svítí. Já jsem zvyklá z toho softboxu, mě to vždycky svítí všechno, takže dobrý. Ok, tak jo, tak začneme otázkama. Jdeme na to. Tak. Některé ty otázky tam jsou stejné, jako už měla Foxy, a budou je mít všichni, kdo budou u mě, a některé jsou malinko obměněny. Takže první otázka, kdo je, teď musím říct dvakrát, protože Simča je na Instagramu i na YouTube malinko jinak. Kdo je Simka, nebo Simka Style? No, tak ono vlastně původ je Simka Style, ale jakož došlo vlastně k tomu mému odcizení kanálu, tak já jsem musela změnit tak nějak ten název, takže teď už jenom Simka. Instagram zůstal stejný, tam jsem to jako neměnila, ale YouTube kanál je vlastně Simka. No a kdo to je? No jsem to já s tím vším, co vlastně na YouTube a na Instagramu ukazuju. Ať už to je kosmetika, ať už jsou to nějaký vlogy z cestování, protože taky samozřejmě ráda cestuju. Knižní i videa a věci, co ráda čtu. A je tam prostě mix všeho, jako nejsem zaměřená, jo, přesně tak, a jako nejsem na nic zaměřená, právě jsem takový jako mix úplně všeho, takže je tam všechno. Tak na to navazuje ta druhá otázka, jestli je teda Simka jiná než Simča ve skutečnosti? Ne, ne, je to úplně stejný člověk, jsem to já se vším, takže oni o mě lidi docela dost vědí. Ať už to je kvůli třeba bydlení, že jsme měnili, nebo že jsem učitelka, která natáčí vlastně na YouTube a tyhle všechny věci, takže furt je to stejnost. Jo, je to pravda, je to, jakoby tvoje videa jsou i dost osobní, že tam říkáš dost věcí, jako ze života nemá a všechno. A je úplně stejná, už jak jsem říkal, opětí u Foxy, je úplně stejná jako naživo, jako na internetu. Vlastně. A já si myslím, že tak by to měl i být, jakože hrát si na něco vůbec. No tak ono jako, my jsme jako někoho neurazili, nebo tak někdo má ty kanály a ten Instagram jako nějaký brand, nějakou značku, že jo, tak malinko jako. Ale jo, určitě je to lepší. Nebo já to mám tak, že jako lidi, kteří jsou přirození a kteří se chovají jakoby normálně, tak jsou no, jako tomu taky radši, určitě, určitě. OK, a teď zabrosně do takových těch prvých otázek, které vždycky nikdo jako neví, jako všichni vědí, ale nikdo neví odpověď. Takže nejoblíbenější místo na světě? Počkej, dělám tam taky taky takové. Nejoblíbenější místo na světě? Asi jakýkoliv, kde jako, kam se člověk může podívat, já nevím. Nebo tak vždycky, kde jsem někde byla, to v tu chvíli bylo jako moje úplně wow. Ale nejoblíbenější je fakt, že jako sen je Amerika. Jo, takže to asi až, když se to jednou splní, tak... Ale nejoblíbenější, asi někde mimo. Jako i tady se mi líbí, ale prostě... Někdy. Když jsi někdy jako mimo ten běžný život, jako že nemáš moc. Tak to je v tu chvíli úplně nejoblíbenější místo. OK. A to už se nakousla teďka tady tou odpovědí, ale čtvrtá otázka je teda sever nebo jich a kam by ses chtěla podívat? Sever nebo jich je jako brany, jakože...
Jako svět, jako sever. No, jako sever nebo jich, jakože... No, ale u mě, teda kam bych se chtěla podívat, tak rozhodně je to ta Amerika, ale taky tím stylem, že často říkají lidi, že nejlepší je půjčit třeba na jihu auto a projet to prostě, jako taky ty nejznámější místa. To by byl jako asi největší jako sen splněný. Jo, i když pak vezmeš třeba takhle čistě jako Evropu, to je to sever nebo jich, takhle to jako myšlení, jestli jako ten divoký sever, anebo taky ten poklidný, teplej jich. Tak já radši jako teplo, tak asi teplíčko, ale i ty severní státy by se mi líbily jako rozhodně vidět. Hele, kam, cokoliv se dá vidět, tak jako beru, jo, opravdu, ať už je to u nás nebo někde ve světě, tak prostě to cestování je fakt jako takový oblíbený. Já jsem o tom ráno mluvila, že ten jako největší pocit štěstí mám vždycky, když prostě někde jsem, takže určitě, když někam můžu vyrazit. Super. A další taková blbá otázka. Zvládnu. Jak si představuješ perfektní den? Perfektní den. Vstávám tak kolem 11:12. Takhle brzo, ale máš trošku produktivní. Jdu někam na nějaký brunch. Sra s nějakýma kamarádama. Prostě pohodička, nemuset nic. Asi tak, bez starostí, bez povinností. Jo, to je zajímavé, že to říkají jako všichni. Takový jako volnější den, to by se mi líbilo. A teď už tam je zase jedna, dvě, tři otázky, dvě jenom, o tvojí tvorby nebo o natáčení. Takže jak ses dostala k natáčení a co tě na tom baví nejvíc? To jsou vlastně dvě otázky v jedný, takže tři otázky. Jo, a já jsem vlastně původně měla blog, kam jsem nejdřív dávala jako fotky a nějaký svoje jako myšlenky. Ale bývalý přítel mě vlastně přivedl na to, že existuje nějaký YouTube. A že tam dávají lidi takovýhle nějaký videa. A já jsem tenkrát začala vlastně natáčet, že jsem měla na okně opřený telefon a natáčela jsem, je to šílený to první video, ale je tam. Tak ahoj, vítejte u mého prvního videa tady na YouTube. Já sama mám blog, ale jak to dneska už bývá, tak kdo nemá kanál na YouTube s blogem, tak jako by nebyl. Tady jsem se rozhodla i pro natáčení těchto videí. Dnešní video bude spíš jenom takové úvodní, seznamovací a okecávací, když to tak řeknu. Jinak, protože začínám teprve natáčet a zkouším, jaké to asi může být, tak sedím v pokoji, před oknem, telefon mám položený na krabičce od kapesníku, ale tak snad to nějak bude vypadat a doufám, že se vám to aspoň trochu bude líbit. Jinak, a tak tím to začalo. Tím to vlastně začalo, pak se k tomu přidal Instagram postupně a tak. A ještě tam bylo co k tomu. Co tě na tom nejvíc baví? Co mě na tom nejvíc baví? Tak jako baví mě celkově ta tvorba. Že prostě člověk se zase naučil něco novýho, něco, co ho naplňuje. Je to taky koníček vlastně. Jako pro mě to je furt koníček, není to nic, co by mě jako živilo, to vůbec. Ale baví mě i na tom, že člověk může třeba poznat nový lidi. Takže to je taky super, určitě. To je stejně, no, s tím poznáváním. Já jsem díky jako Instagramu a YouTube poznal za posledních půl roku tolik nových lidí a super nových lidí, jakože. Že sice ty sociální sítě jsou občas jako blbý, ale tady tohle na tom je to jako fajn. No, ono i tady v tom, jakoby na těch sociálních sítích se dějou věci, které jako nejsou, ale pak, když stačí 20 lidí, když poznáš jako jednoho, přesně, se kterým se třeba takhle osobně jako Foxy a ty a Jirča a tak, se kterým, když se osobně jako potkáš. No právě, a hlavně třeba, když aspoň jeden člověk, třeba pro mě to byla Peťa Foxy, která tak nějak jako nastavila nějakou tu pavučinu, že třeba lidi z toho knižního světa, že člověk tak jako poznal a najednou jsem zjistila, že jste tady vy, že jste prostě v Ústí, jsme oba dva z Ústí a seznamená nás vlastně Peťa z Brna. Tak, která je z druhé strany republiky, takže to mi přijde na tom jako skvělý, no, že třeba stačí malej bodík, ten jeden člověk, který to tak jako hezky jako rostl. Jinak když mluvíme o té Foxy, jo, jinak ahoj, my jsme si dneska vtipsali, že přijedeš a že budeme ji natáčet asi. A já jsem jí říkal, že budeme celý video mluvit o ní, jo. To dnešní téma. A mi říkala, že ne, že to jako nebude nikoho zajímat. Pokračujeme dál, radši. A další blbá otázka. Čeho bys chtěla dosáhnout ve tvý tvorbě a v tom
produkovat. Čeho bych chtěla dosáhnout? Jestli jakože něco, na jako co něco, jako koukáš jako do budoucna. Perlička, hele, asi ne. Jako mě by se líbilo, aby se nějakým způsobem mě třeba vrátili teda ty odběratelé jako na kanále, aspoň nějakým způsobem. Třeba 10 tisíc, kdyby tam jednou jako padlo, tak by byla fakt jako happy jak magrepy, že se něco takového stalo. Nemáš taky jako, že se ráno zbudíš a přemýšlíš o tom, kdy dostaneš tu paketu. Ne, ne, jako že bych tam dělala místo na zdi, tady to jednou bude vyset, ne, tak to ne, vůbec. A hlavně, jakoby třeba, já už mám radost jenom z toho, když třeba jsou nějaký už spolupráce. Jo, takže to si myslím, že je jako takový bonus k tomu jako všemu, ale že bych jako opravdu vyhlížela někde jako YouTube button, tak to vůbec. Tím, že fakt jako člověk to má jako koníček, něco, co mu zadělává a zabírá nějaký jako volný čas a že přemýšlí člověk nad tím, co bude točit, jak to bude točit. Vymýšlí třeba, já mám prosím vždycky vlogmas, že jo, takže 24 videí každý den prostě, aby byly a aby to bylo nějakým způsobem zajímavý, tak vůbec jako, že bych měla nějaký jako mega giga plány, co kdy, jak, proč, nač. To ne, ale přemýšlím do budoucna vždycky ohledně videí, jako to jo. To jako chci mít naplánovaný a nejlépe, když to mám jako připravený dopředu. To jsem pak jako v klidu a je to tak, jak má být. A to já se dívám, přemýšlím, co jako, nebych potřeba něco natočit, ale... A co? A mě to nejlíbí, já jsem vždycky říkala, mě to nejlíbí jako myslí ve vaně, já si ty jonty, ty vody na mě nějak působí, takže vždycky tam mě napadne nějaký téma a pak jako to jako udělám. No. Jinak teda, kdo ještě nemá koupený adventní kalendář, tak si může otvírat, to si musí místo kalendáře videa každý den. Jo. Což je jako hezký nápad. Jo, už vlastně druhý rokem, teď to bude třetí rok, myslím, co jsem se do toho pustila. Ale je to masakrycky. Musím už na konci listopadu začít točit. To věřím, no. Tak a dostáváme se do knihomolské sféry. A nebo ještě uvidíme, jestli knihomolský, protože tohle je otázka, to rozhodne. Dobře. Sáhneš radši po knížce, nebo si pustíš film? Je to myšlení tak, když je jako knížka a film stejný, nebo jakoby wow. Jedna věc. Tak to je těžká otázka. To je hodně těžká otázka. Hele, asi záleží jak co. A někdy se mi stalo, že jsem nejdřív četla knížku a pak až jsem se nějak dostala k filmu. Že třeba pak až to bylo jako natočený. A někdy v obráceně. Ale je fakt, že když už jsem viděla film, tak už jsem třeba pak ale knížku nečetla. Ale třeba Harryho jsem jako malá nejdřív samozřejmě četla, pak až byly filmy. Takže asi záleží, to záleží na situaci. A ty si představ, že máš jakože před sebou DVDčko a já vím, že DVDčko už se nepoužívá, ale DVDčko a knížku, jakože stejnou. Mm-hmm. Co ani jedno si jako neviděla ještě, nečetla nebo a neviděla. Vybrat, a teď si jako jedna z toho vybere. A tak asi tu knížku, asi jo. Asi jo. Takže jo, tak můžeme pokračovat. Takže můžeme pokračovat, dobrý. Devátá. Když teda už jsi jakože trošku zapojená do knihomolství, tak hromadíš knížky? Jakože sbíráš doma knížky, co si všechny přečetla? Nebo hele, dřív jsem to měla, že opravdu jsem jako nechávala všechny knížky a schovávala jsem, ale teda přiznám se, i když je to možná v knižním světě barbarství, že jsou některé knížky, které jsem třeba už přečetla a vím, že bych je v životě nevzala do ruky. Že jsem to jako přečetla, OK, že mě to nějak jako nezasáhlo, nebylo to pro mě až takový jako zajímavý, takže jako posílám dál. Jo, ale tak to dělá spoustu jejich knihomolů. Posílám je dál, ale fakt jsou pak některé knížky, na které bych jako v životě už jako sice nesáhla, ale prostě tam musí v té knihovnice zůstat. Takže jo, ale jako některé knížky posílám dál a kupuju za to nový. To je dobrá investice. Knihomolská otázka úplně na maximum, jo. Paperback nebo hardback? Já mám z 99,5% všechno v tvrdých deskách, takže... Asi tak, ale takhle, kdyby jako byla knížka, že ji vydají jenom v paperbacku, tak si ji koupím, je to jako jedno. Není to takový to jako, že fuj, to je někoho rozbaláno, tak to ne, jako jo, prostě jako dobrý. Jo, já mám třeba Mornsteinovou všechny knížky a nějak jsem prostě si koupila ten hotýlek a byl v měkký vazbě. A je mi to jako jedno, takže... Nejsem takový ten typ, co by jako radši tvrdou vazbu. Jo. No a ty? Já mám radši, ať to nevypadá,
Takže no, hardbacku. Tak ale mám radši kvůli jako knihovně paperbacky, protože jsou rovný. Jo, takhle. A navíc obálka jako hardbacku zabírá víc místa zbytečně. Že? Takhle, kdyby tady všichni byli v paperbacku, tak se sem vejdou tak ještě dvě další knížky. Tak to se to někde napadlo. Já ale jsem to vždycky vydal jakože i jako s tím, že je to rovný, že je to, no, mě to vlastně se líbí víc takhle vedle se, že to rovný, tady to většinou ty hardbacky, když některý odtepí, ale většinou jsou vyboulený. Jo. No, tak víš, to je straně nikde napadlo. A nejoblíbenější knížka. Nejoblíbenější knížka. Hele, asi je to ten Harry. Jako fakt jako Harry, protože Harry mě naučil číst. Jako malou. Jako hodně lidí. Jo, to jako to byly knížky, které jsem hltala. Čekala jsem, až vydaj tu novou, jako a opravdu jsem to tahala všude a četla jsem to hodně. Takže to je taky jako osudová knížka, která mě jako fakt naučila číst, no. Takže musím být věrná Harrymu. Určitě. OK. Takže jako patří mezi nás. Kniha, která se ti vyloženě nelíbila, jestli je jako jedna... Serotonin. To je jako jednoznačně Serotonin, to jsem nebyla schopná dočíst. Já jsem skončila asi na nějaký 20. 30. straně a vzdala jsem to. Fakt jako to byl poprvý, co jsem jako řekla, no a tohle ne. To jsem viděl. Tohle ne, já asi nejsem moc velký intelektuál na to knižku. Kdyby někdo nevěděl, tak Michel Hollenbeck. No, nějak tohle divný jméno, no. Vy jste věděli, čemu se vyjde. Hollenbeck nebo Hollenbeck, nevím, co hulí, ale evidentně něco jo, protože tohle fakt jako, to ne. A obdivuju každýho, kdo to přečet, protože ne, to nebylo nic pro mě. A teda ještě se přiznám teďka v rámci knižní štafety, co jsme si vymysleli s Ondrou a s Foxy, tak tam mám teď jednu teda, a to je taky tady oříšek, ale to se asi nikdy jindy. Už jsme byli u toho Harry Pottera, tak si teď pokračujeme Harry Potterem. Vlastně poslední tři otázky a už je to jenom Harry Potter. Krása. Jaký si kolej, jestli to víš? No počkej, tak kdybych věděl, tak natočím na příští video rozřazovací, jako dělala by si test. No klidně, ale já jsem nikdy nebyla ještě schopná vlézt na tu stránku, aby si to udělala. Ale strašně jsem o tom, aby to byl Nebelvír. No, to bych ti radil. Nevím. Tak bys chtěla do Nebelvíru. Já jsem odvážná. Jsem ten Nebelvír. Já, my jsme taky. Já, ale jako oficiálně, jakože podle Pottermore, ale to teda. Tak já si to tam přeju zatím. Tak třeba to uděláme spolu? No, můžem. Klidně. Takže další předposlední už otázka číslo 14, je nejúbenější postava Harry Potterovi. Hele, bude to blbý, ale Harry Potter. To jsi úplně první já vždycky, když to někomu řeknu, tak jako vždycky, co? Proč? Jo, to ne. Jo, ale jenom, pro mě je to nějak prostě ten Harry. Nebo právě kdybych jako měl říct, tak je to pro mě jedna z nejmínějších postav. Protože to je taková, jako už to někdo i zmiňoval video, jakože fuck Mary Sue. Jakože to je takový ten jako hlavní hrdina, co holky, jakože který mají ten těžký život a nevěří si a tak. Ale jsou obdařený nějakou prostě moci a pak všechno ovládnou a všechno dokážou a tak prostě jen tak bez nějakého vlastního přičinění prostě. Jako ne že bych... Fuj, že bych chtěl jako nějak hánět jako Harryho Pottera, jo, ale je to taky jako, že jsi první. No, já nevím, mně se tam líbí jako ta myšlenka celkově toho dítěte jako vyvolenýho a... Harry. A tak jo, jako v těch pozdějších dílech už se jak ukazuje. Šau mi mluvit, ale... Hodím jazykem prostě a jízva tam je, prostě no, Harry. Jo, proč ne? A tvoje? Megonaglava. A ono to jako není jenom z těch knížek, protože v těch knížkách to ještě není, ale pak když jsem jako projížděl hodně Pottermore a tak, jsou tam ty doplňující informace a ten je jako celý život a tak, když se na to podíváš, tak to je fakt jakože hodně inspirativní ženská, jako. Takže na to téma bych taky chtěl jako někdo, no na tyhle ty věci bych taky chtěl natáčet, teď mi to možná někdo zase ukradne, ale jakože videa tady z těch jako
že chci vždycky za jednu postavu jo, a jo. Že bych jako ten její život, ty zajímavosti a tak jako. Takže ne, že mu to někdo ukradne. To řek teďka. Tak a poslední. Koho by si oživila? Jo, jinak teďkon tady možná dám, jako to dělá Foxy spoiler, nebo tak dlouho nebudu, to už je hry, protože to už všichni vědí. Koho by si oživila, kdyby si mohla zkřísit jenom jednu postavu? Já bych asi zachránila Snape. Protože tam, když už se pak člověk dozví všecko to zákoutí toho všeho a jak on jako miloval tu mamku Harryho a všecko, že to dělal jako vlastně pro něj a no tak jeho. To jsi zase taky první. To konečně originální. Nejenom protože všichni by zachraňovali Sirius se všema, s kterými jsem se bavil. Že jako bylo moc krátkou dobu, že to bylo Nalkovi Harrymu jako a tak, abych zachraňoval Hedvigu. Jo. Ani a ještě jako druhá volba by byla jako Harryho máma, protože bych to brala jako i jako vzhledem, jak, jakoby, jak já mám ráda svoji mámu a jaký ve svém životě potřebuji, tak asi i jako to, ale vzhledem k tomu příběhu, tak asi toho Snape, no. Já Hedvigu, protože... Vlastně zvíře, to je no pak Dobby, že jo, to je další, no toho by bylo, ale tak Snape, zůstaneme u Snape. Okej, okay, Snape. Takže to by aspoň... originální odpovědi a to je všechno. To je takové nějaký to jako moc rychlý. Tak ještě něco vymyslíme. Ne, budeme ještě dělat jednu takovou blbost, to uvidíte taky. A já teda moc děkuju Frančem. Jsem moc rád, že to konečně klaplo, že už jsme to domovali, nemrali teď doma, to máme jedno. Jako. Jsem moc rád, že už je tady konečně, že už je u nás konečně. Měli jsme máme to strašně daleko, odpoledne. Takže to konečně vyšlo. Jo. Jsme hezky odpoledne prostě. A... já taky moc děkuju, bylo to hezký a super otázky. Třeba budu ještě jako se rozrůstat, já bych jako chtěl, to, že se nebudu tady říkat. To neřekne, já ti to někdo ukradne, to neřekne. Tak jo, takže abychom to zase zbytečně nevrobežovali, abych zase měl 3/4 hodinových video, tak já ještě jednou poděkuju Simče. Já děkuju Martinovi. A ještě jednou poděkuju, nebudem dobré. Tak jo. Tak my se s vámi teda rozloučíme, my se rádi jsme vás viděli, pokud se někomu, já to nikdy neříkám, jo, ale teda už jsem to jednou se snažil říct, ale pokud se vám moje videa líbí, prosím, dejte odběr, a nebo like, komentář, zazvoňte na zvoneček. Jo, určitě bude i odkaz na Simču, na oba dva profily, dole pod videem, tady na konci vás taky přesně na nějaký video, který se mi u ní líbí. Třeba na video z knižního srazu. Tak a prostě ahoj všichni. Mějte se krásně. Ahoj.